Tak jo, zdarec lidi, vítám už dalšího vlogu. Jsem tady před hotelem, zimní stadion. Venku je strašně, ty vole, venku je tak strašný dusno, že jakmile jsem se já umyl, můžu jít zas se na něm mazat, ty vesvítím jak žárovička. Čekám ještě na kolegy a jdem se pár do toho pivovaru. Jinak je tohle nový pivovar, je to asi zhruba rok, říkali borci. A je tady asi tak 7 druhů piv, tak je dneska všechno. No, on byl jako starý, ale opravil jo, no. Tak jakoby novej. A značka je to MB. Tak jo, 12 světlej ležák. Barvu to má dobrou. Co? Braníku, dobrý, ne? Co tomu říkáš? Myslím, že to je vynik. Mě to teda chutná. Zlatý braní, no. Zkus si dát potom desítku, to je fakt dobré. To bylo chuté. Jo, můžeš taky mám natočit, MB, vole. American Ale Pale 10. Ne, prostě. Máme parádní možnost se pát do pivovaru. Je pan majitel nám všechno ukáže. Tak jo, tady už máte nerezové nádoby na vaření piva. Tamhle vidím jediný. My nejenom, že máme pivo přemeseně vařený, pasterizovaný, filtrovaný. Ještě ty nejpopulárnější typy piva, jako je ležák, jako je ale a pšeniční pivo, je na výčet přímo cestou z přetlačených tam. A ty piva, které jdou mít, to je ta 15. IPA a ta 8. Tak to stáčíme do sudu a máme druhou cestu na výčet potom ze sudu. Ty LPL jsou vynikající. Zatím jsem měl desítku a ta je luxusní. Tady vaříme pivo. No, tady vaříme pivo. Tady jsou dvě nádoby. Tohle je vlastně kotel, kterým probíhají všechny varní procesy. Tohle je takzvaná filtrační nádoba, kde se vlastně filtruje ta sladina, která se pak zase zpátky připouští pro chmelení do tohohle toho kotle. Jako odpad je bláto, který se krmí pro domácí zvířata. Když se to pivo znovu tady vaří a vlastně ta sladina se vaří a přidává se chmel, tak vzniká hladina. Tady přes ten deskový chladič se schladí z těch 90 stupňů na teplotu 10 až 18 stupňů, zase podle typu piva. A připouští se sem do kvasných nádob. Takže v těch nádobách pivo kvasí. Spodní kvašení piva ty kvasejí při teplotě 8 až 10 stupňů a ty svrchně kvašení piva ty potřebujou vyšší teplotu nějakých 18 stupňů. Je tam taky rozdílná doba toho kvašení. To spodní kvašení pivo, to je ten náš ležák, to je ta naše vajíková loď. Tak to kvasí tak 14-15 dní. Tak kvašený piva kvasejí tak 8-10 dní. Když pivo vykvasí, část kvasinek si sedne dolů a pivo se přepustí do ležáčky v kranu. Kde ještě probíhá částečně ta fermentace po těch druhých kvašení. V podstatě to pivo, co pijete, je pořád živý pivo. Což je vynikající. U ležáků zase. U ležáků doba ležení, proto se tomu
třeba tak 35-35 litrů. Takže takhle to chodí v malých pivovarech. Luxusně. A takhle se vlastně vaří pivo v malých, poctivých pivovarech. Takže nezapomeňte určitě přijít do Mladý Boleslavy, Andre Pivovar. Mají tady luxusní, živý, lahodný pivka. Takže neváhejte a doražte. A je Liboj moderní kuchyni, tady to všechno je. Tady pečeme vlastní bulky. Wow. Na hamburgery. Tak co takhle hamburgery? Žádný kupovaný makry. Přesně, Pohrech tady ještě nebyl. Měl bych se mu napsat, aby dělal nějakou tu hvězdičku. Jsem teďka kupoval indukci. Ale tady asi nenajdete. Luxusní. Naše logo. Mladá Boleslav, jasný. Poznáte to, co to je? MB je Mladá Boleslav. No ale tohleto, to logo, co to je? Je to volant z tisícovky. S MBčkem. Celá restaurace je vlastně v designu té tisícovky, to je naše kulturní. Tamhle vidím jasně volant. Tamhle je volant. Já jsem si říkal, pro ty reflektory, světla, z aut. Přesně, já jsem na to koukal, kam takový jsem dělal na Fichtlovi. Světla z aut. A my jsme na tím špekulovali všichni. Právě jsme nevěděli, z čeho ty světla jsou, že? Tady ještě takový jeden technický zázrak. Studna. Aha, studna, nefalšová. To zvíku, že ty si klidně na to soudí. No tak to je paráda. Tak jo, tak se vlastně viděli, jak to chodí v malým nefalšovaném pivovaru. Všechno tady je nově zrekonstruovaný. To tady fakt nádherný. Taky majitelovi, že nám tady dovolil natáčet a ukázal nám pivovar. Parádní design. Takže klobouk dolů. Zdarec u dalšího videa, dejte follow. A podívejte se na stránky tohle pivovaru, jsou v popisku videa. Je to v Mladý Boleslavi. Moc luxusní pivko. Zdarec.